Čau to lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Battle Royale v této nové sezóně, která už je hodně dlouho, ale to vůbec nevadí. Takže jdeme do hry. Tak, ještě můžete dát like a odběr a my padneme časem. Jinak by tato sezóna mi přijde jako hodně dobrá. Padá s náma teda víc lidí, což je teda trošku problém, ale já vyřeším každý problém, tudíž pohoda. Boom, vezmeme tohleto. 40, 80, 120 dead. Au. No nic. No lidi. Nevadí, ready. Battle Royale. Dobře, tentokrát zkusíme padnout třeba Sam Bernsovi. Jinak tady ta fialová řeka, ta je úplně nově. To vlastně ta řeka dává takový ten efekt z té ryby, co má 3 oči, z té, jak ona se jmenuje, Blinky Fish, kterou jsem dlouho nenašel, tudíž ji nejspíš odebrali. Ne. Třeba 27. 20. Box, kámo lidi vždycky vám radím, berte tyhle ty emo boxy. Většina lidí je nebere, ale pak nemají náboje. Já jsem šťastný, že nikdo nebere, protože je pak mám já, ale se berte. Ta motorovka. Nic, kudy dolů teďka, tudy, dveře. Ta zelená tam shotguna, tak tu si jasně, že... Huntinga, tu jsem ještě nenašel, to vidím teďka poprvé. Možná budou nějaký no-scopy. Dáme vlastně s Huntingou no-scopy úplně easy. Schválně to lidi zkusíme, jo. Dáme si challenge. Tak kolikátej pokus dám někomu no-scope. Další Thunder. Podle mě je takový druhý až třetí pokus, ale no nic, takže jeden pokus. No nic, ale nesmí někdo jít náboje. Tam dal zeď. No to si děláte srandu. Tak to jo. Bylo to teda hrozně zblízka, že to bylo úplně jako takový, jako říct, sviňácký, ale to nevadí. Tak. Teďka bychom mohli jít někam na pěkný místo někam. Nevím kam. Kam bychom mohli schválně zajet? Koukejte, když skočím do té vody, dělá takovýhle efekt. Stavby, jdeme fightit. Hej, já chci fightit. Děláte srandu.
Já si zachytil zástavu z toho, že jsem málo umřel. Fuj. Koupili se, aby se mi hodili ty náboje do... jak se jmenuje, tohleto huntinga, prostě do snipy. Tyhle ty homerové, počkat, tak tam si... Protože já jsem to ještě neměl. Jsem ještě žádnou z těch nových mytik neměl, takže si to vlastně můžeme rovnou i ukázat. Za 8 minut bude life. Oj. No nic, tak moje skilly s řízením nejsou vůbec dobrý. Okay. Kde? 32. Dead. Někam utíká. Já ho vyšutím, aby už jsem našel, abych to měl jenom pro sebe. Jo. Dobře, vím, že máme zničit tady ten donut. Yes, a teďka musíme zabít tyhle ty homry. A nebo nemusíme. Poběžím, boom, už je to moje a čus. A čus. Ale motorová pila. Nic jde mi dozad ještě. Aha, to je NPCčko. Nic lidí, tak jsme nevyhráli. Takže já se s váma naučím u tohohle videa, ukázali jsme si vlastně, ani jsme si bohužel nezkoušeli tu novou mytiku, což je veliká škoda, protože jsem ji prostě získal. No to nevadí, ještě jednou můžete dát like, odběr a uvidíme se u dalšího videa.